Zdar lidi, vítám vás u nového videa, kde tady společně mám tady hosta i Deníska dokonce. A rozhodli jsme se udělat challenge a bude to z takových těch boxů, prostě jak jsou ty boxy v kanálu. Prostě jdu jenom z kanálu, nebo nemusíte být z kanálu, ale z takových těch speciálních boxů, prostě měli byste to vedle nějakýho solicnej kamet. Teďka byste to tam měli mít jako obrázek prostě z nějakého toho, jak jsou ty třeba v trezoru a v kanálu, jak se z toho berou. No, gunboxy, říká, že se to jmenuje Denisek, ale nevím, ale třeba se to fakt jmenuje gunbox. Takže Denisek pozdraví a řekne to, jak se to jmenuje. Čuvu se to gunbox, protože v těch boxech jsou čo správně vylepšený, takže si myslím, že je to gunbox. No, takže podle něj to je gunbox, ale ještě to, když jak budete mít tady vedle nějakého solicníku, to budete mít ještě na obrazovce. A my jdem na tu challenge. Bude trochu těžší, protože nejtěžší je se tam vůbec dostat. A pak ještě můžeme dolutit trezor, ale nebudeme vědět, co je z toho těch gunboxů, jak myslí Danísek, takže my jdem na to. Takže hoši, padáme do kanálu, protože ale tam bude důležitý prostě mít tu čestu, no. A musí tam být nějaký dobrý loot taky, protože kdyby tam byl jenom snajperky, třeba Scary a já jsem Gčka, nebyla by tam žádná pampa nebo třeba jenom jedna, tak ten druhý by byl úplně smutný. My s Matějem to vždycky už máme rozdělení, že každý má jednu stranu, takže my už jsme zvyklí, my už automaticky si běžíme na stranu, protože my spolu už hodně hrajeme a hodně padáme do kanálu. No jo, tak nakonec to bude pro nás, Denísek měl o trochu lepší landing, protože jsem ho nechal, víte? Já ho nechal, ani nechal ten landing. Chudák Česka, to tady nechám, jo, a zapomněl jsem říct, že healy náboje matro, to prostě můžeme normálně healy. Kamu ne, já nemám broku. Já mám broku. Jo, dík. Ale já teď nemám broku, že jo, tak já se vezmu. Kamu, tak to musíme v saveu najít nějakou, musíme se pak nějak dostat do saveu. Já mám zase bez koupu. No takže medailonky se můžou normálně, healy se můžou taky normálně a náboje matro. Tak normálně prostě všechno kromě zbraní. Matro musíme být a odsaď. No takže my jdeme asi Fashion Field zkusit. Yes. Zatím jdeme prostě healy vzít odsaď. Ale už tam je střelba, takže bych to šel klidně a spíně s rašnou. Tady mám jedno míňčko. Tady to bruku je moje, ale to jste mohli vidět, že mi nepadla tady z toho. Kdybyste třeba ty healy, které tam ani nejdou vlastně vzít, tak kdybyste to počítali jako podvod to určitě není, jak bychom mohli kámo hrát bez healu. Jako můžu pak na to udělat nějaký video, ale že ani jednou, že za celou hru nemůžu mít healy, jo, ale... Jak byste hoši chtěli tady tu challenge ještě prostě stěšit, už je za mě docela dost těžká, protože Denísek ani nemá pampu. Já zase nemám náboje do pampy. Takže jsme se kvěli. Tak já tak mi stačí 5, mi stačí. O, tak dík. Hoši, takže teď vám chcem společně s Denískem říct, že jsme udělali náš Lego svět, s kterým bych mohl i někdy natočit video. Už jsme na něm hodně, a movement taky prostě můžeme... Vydrž, teďka jenom pryč z LEGO světu na chvíli. Movement můžeme hrát taky, ale nebudeme s ním prostě synkovat. Nebudem s tím movementem útočit, ale můžeme ho používat. No takže jsme začali novej... Dát? Nice. Kámo, ne! To trolíš! To co? On to jojknul, podvod. Ne, dobrý. Hoši, kámo, to co, zlatá broko, nevadí, nejsme podvodníci, že bychom to jokli. No takže, nový LEGO svět, někdy s nimi natočíme video, už máme dost propracovaný, máme tam dost velkou vesničku, už máme na veliči 7 nebo 8, ale prostě baví nás to. Začalo nás teďka bavit LEGO, když jsme dva a prostě, když už furt prohráváme a ta hra nás už rageuje, tak si jdeme na chvíli se uvolnit do LEGO, postavit si nějaký house, jdeme teďka třeba jdeme fightit toho hlavního bossa, takže pokud chcete vidět prostě jak fightíme hlavního bossa, nebo prostě to, ne hlavního, ale toho bossa v LEGO Fortniteu, tak určitě plachněte like a odběr a možná bychom vám to mohli i natočit třeba. Jak tady budeme fightit hlavního bossa a Denísek už tady fightí taky hlavního bossa. Takže nice.
A já ti jdu pomoct. A on už je mrtvý. Dík. Nemůžeme nic. Ne, medailonek můžu, medailonek. Možná si divíte, že se dávám mecky, tady když tak máš. Pojď, sajf. Tady někde, jestli, asi všichni o tom víte, ale... Pojď, Filipe. Ne. Můžeme si vylepšovat zbraně, jo? Jo. Dáme si to těžší? Ne, nemůžeme, dáme si to těžší. Můžem, kámo, Matěj. Ale tak já bych dal, je právě, já s typu bez koupu nechci úplně hrát. Můžem, můžem, já to tam, no nebudu to střídat, ale berte to, že jste prostě Matěje neslyšeli, on si s vás dělal srandu, on si hodně dělá srandu, víš. Yes, jako, nice. Nice. Kámo, nice. Legendární. Co? Epický. Nice. Můžu si otevřít jenom kámo, já bych normálně vstát docela dobrou ty zbroně, dvě epický. Nebo, takže jdeme lepší snajperku podle Alkana. No, SMGčko na něj se dám určitě scope. A tady to AKčko, to už asi vyhodím. AKčko, místo AKčka třeba radši budu hrát Movement Pre. Mohli jste si někdy i na nějakých videích všimnout, že já úplně AKčko nehraju, nebo ARka to potvrdí Matěj. Jo, jo. Já radši snipy, jak Matěj. A teď tady nějaký Já teď nějaký trouba nám tady chodí, šel bych ho vypnout. To je NPCčko. Kámo. Oni asi tam viděli ten mis. Nevadí, hoši. Každý jednou mysl. Vydrž, teďka bude hlava, nechme ho. No nebyla hlava, ale dotknul jsem se ho. Jo, tak mis pampou, kámo, a dneska úplně misu. Dneska jsem úplný miser, kámo. Tak snad nebude mu vadit, že jsem si ten healil bez něj. A no scope. Filago! Yes. Když to byl můj kill. Tak tady to byl trochu fight NPCček, ale šel bych tady počkat na medailonky. Co ty na to, Matěj, myslíš? Jo, nejlepší, když máme oba dva medailonky. Přesně, přesně. 110, pojď ráš. Už to zapínej. Zapnul jsem to, ráš. Kamo. Já máš ty vědy. To je fenomenální. Pojď. Jeden krok. Dát. Nice. Vydrž, já ti drop, tady máš medailonek. Kámo, ne, mýtecká pampa a tady tu skadu nebude mít brát, to bude podle mě z legendáry české. Nemůžem, podle mě tady ten loot, tady ten můj loot je finishový do konce hry. Podle mě tady s tím lootem už skončíme hru, podle mě. Nevím jak za vás, ale za mě tady s tím lootem už skončíme hru, protože Tresor se nám úplně už nechce maximálně, že bychom v round 3 dozali ty dvě. Jo, já ti dám. Jestli, kolik máš? Dobrý, já mám 3. Jo, já mám 2, takže chill. Chillem jdeme někam do zóny. Další, kam medailonek, jeden je volný. Jeden nechal, hej, já bych šel rašnout tady ty, jak oni jdou round 3, nebo oni nás jdou rašnout. Kámo, jo, ono půjde, yes, zaber, šlapí na to. Ale kde je res? On res je někde. No, hej, pojď je rašnout, oni nás půjdou rašnout. Ne, tady je res, myslím. Kámo. Ne, ale nevá, jeď, kámo. Aspoň tady ho šanci na videjku, doufám, že uvidí, jak jsme jim dali bombu. Petelici. Kamu na. Sto deset, potvrdějí lidi na videu. Sparkle pluk, nebo jak se jmenuje. Na, tady tak.
Nezdrhná. Ode mě dostal, kámo, tak 4x18 vág nebo 3x. Pojď. To neklač. Half. Já mám jedno. Dáváme ta, chill, nebo vydrž, nerašuj. Pojď. Kámo, co má? Yes, ale v good. Alu good, hoši, alu good, kámo. Co? Oh, sorry. Najdeme novej, ale my to SMGčku nemůžeme, to mě úplně štva. No, takže máme pravdu, tady to bude náš finální loot, kámo, neba. Tu pojď do riftu. Kámo, tady... Yes, yes, hi, hi je náš. Tady duo. Dad? Jeden šel dolů. Pojď. On zrhnul autem, pojď tady ty. Jsou tady nějaký? Ne, nejsou. Vidím to auto. Kdo se tato? Já jsem on spadnul dolů. On riftnul, ten týpak. Kámo, kdyby tam nebyl ten strop, tak má palicu. Šel bych rush. Čekej. Tady je pet. Sem to vady. Mě to týpak. 25? Dát, kámo. Já ti dám medailonek, ale kámo, my nemůžeme vzít toho jakra. Máš tady medailonek, aby jsme každý měli, dva máme full, protože tady ten nejde získat, takže tady za tu hru, který jdou získat, tak máme fulla. Nebo. Já s kámo, 3 lidi, tohle jdem pro ven. Hej, kámo, tohle jsem docela, on neuměl vůbec držet. Já mu totiž přebral stěnu, poslední duo. Já mu totiž přebral stěnu, on neměl vůbec třeba držet. Kámo, že by třetí video a třetí ven, teďka jsem vydal 2 videa a byly 2 viny, teďka vydávám třetí. Za první hru? Jako to minulý, to jsem dal až na třetí hru. Protože já jsem vždycky umřel, měl jsem korunku, ale zrovna s tou korunkou jsem to nějak zandal. Škoda, že nemají medailon. Vydrž? Co? Tam nebudou. Mě snajpí někdo, nebo mě snajpí tam vlevo, co ať. Jo, kámo, jsou dobrý, oni jsou ale good. A hlavně mi ubral jenom za 5, já myslel, že zapáď, jo. 1.20? Dát, dorážím. Jde miráž. Ten je alovo good. Bacha, má snajpu. Kámo, hoši. Napětí, který jsme všichni čekali. Jde mě dorazit. Neváž se to nedáš, on je alovo good. Koukejte se na Denískovi hápka. Koukám se tak jen na Denískovi hápka. Jestli mu budu umezat, nebo to nějak dá. Pokud by to dal, tak to je mega borec. Neříkám, že to už není borec, ale tady ta hra byla dobrá. Omlouváme se lidi, když nevyhrájem. To jsme nevyhráli, hoši. Podívejte se na jeho hápka. Není se k němu moc nadšenej, protože je trochu rageuje. Ale ne úplně pro jedna video, nechceme úplně rageovat. Zona nám jen tak vyšla. Denísek, zkus to. Zvedaj. Jestli to zvedne, tak jsme vyhráli, hoši, a to říkám na rovinu. A já když řeknu, že jsme vyhráli, tak to je jen a jen pravda. A on to zvednul. Jdem pro vin.
naštěstí trefil mě. No, tady tu hru jsme. Tady tu hru jsme prohráli, cápek. No, ten byl nějaký nájďák. Nevá, dejte like a odběráme, že dneska se tady loučíme, tak zdar.